Dámy a pánové, je 1. prosinec a tímto já započínám novou sérii, a to vlogy od 1. do 24. prosince včetně, a to právě teď. Tak si to užijte, pohodlně se usaďte a rozjeďte to se mnou. My jsme teď akorát s Tomíkem vstali, takhle spinkáme spolu. On je teďka hrozně nemocný. Já jsem, mám takovou rýmu, teď jsem vstávala, ale malý je nemocný a bohužel jako prořval celou noc, takže já jsem úplně, ale totálně KO. A teďka ráno od 6 do 8, protože teď je 8 ráno, od 6 do 8 tady jenom řval, brečel, já jsem ho nemohla za boha utišit ničím, takže teďka jsem ho pustila v obejváku pohádky. A teďka se takhle aspoň kouká na chviličku, protože jinak by brečel do nekonečna, to je fakt šílený. Jinak tady mám šílený bordel, protože tady byli řemeslníci a tady fakt každý den, každý druhý den tady mám řemeslníky, já už jsem z toho docela unavená. Na jednu stranu jsem strašně ráda, že se to nějakým způsobem hejbe, ale na druhou stranu jsem prostě nešťastná, že nemám ten svůj klid, který bych jako chtěla. A doufám, že dnešním dnem už to započne ten klid a opravdu si užiju i ty Vánoce, i Silvestra už v duchu klidným a uklizeným. Takže já budu muset teďka vlastně dám si nejdřív kafe, protože fakt jsem nevyspala. Potom kafe já vlastně chci vysát, utřít prach, a dá to tady nějak do pucu, protože opravdu tady nemělo smysl. Jako vysávala jsem kvůli malýmu, aby tady nežral něco z podlahy, ale opravdu to nemělo cenu, takže teďka konečně tohle to dám dokupy, protože je tady šílený bordel a o kuchyni ani nemluvím. Co dělám každý ráno je, že umyju všechny lahvičky z noci, protože mám připravený mlíko, kde by náhodou měl hlad, protože jsem přestala kojit, nebo přestávám kojit. Takže umyjit lahvičky, udělat si kafe, trošičku se rozkoukat a pak jet na všechno. Tak moc dlouho ty pohádky nevydržely, vyjď pupíčku, jak si uděláme kafe spolu, jo? Rovnou tady vemu snídani. Pro maličkého. A jdeme papat. Budeme papat. Budeme papat. Yeah. On je dneska hrozně podrážděný. Tak já jsem zvědavá, jak dnešek vůbec jako dopadne. Měla jsem nějaký plán, ale asi se to bude muset všechno zrušit, protože prostě malej je KO. Má rýmu, má kašel, včera dostal rýmu, takže dneska je druhý den, který je vždycky horší, že jo. Jinak musím říct, že malej je hodně velký papáč. On fakt jako jí toho strašně moc ve velkým a musím říct, že jí víc dokonce než Nelinka, který je 7. A hlavně, že brá vždycky u stolu, když mi něco jíme, tak vždycky přijde a chce kus žvance. Takže to mi zase dělá radost, protože není nějak obézní, není nějak veliký, je maličký, ale rád papá, tak to je dobrý. Když to první dítě moc nechce jíst a řešila jsem to i s doktorkou, jako problém tam úplně není, nevím, jestli to bude přetrvávat i jakoby do puberty, tak asi to budu muset nějak řešit jinak, že jo. Jinak se chci pochlubit, co nám včera dodělali konečně, jsou dveře, protože my jsme žádný neměli, nebo měli jsme tady ty starý, ale ty se skoro vůbec nedali zavřít, protože jsme dělali nový podlahy a tím pádem, jak se to jakoby nivelačkou vylilo a ještě se na to položil nový vinyl, tak se to vlastně zvýšilo, tak konečně už máme dveře, všechno a vypadá to teda hezky. Já to tady ještě zavřu, aby to šlo vidět. Jediný co, tak mezi těmi dveřmi je vypínač a ten je bílej, tak ten budu muset asi změnit na černou, protože ten tady fakt jako vyloženě svítí bílé, takže to dáme na černou. A já si zaleju tu kafe, protože teďka jsem krmila to dítě, že jo, a nemohla jsem se ani zalejit kafe, já si jdu zalejit kafe, napiju se, chviličku si dám chill u telefonu, odpovím na vaše zprávy na Instagramu, co mi píšete, podívám se na TikTok, na komentáře, podívám se na YouTube, na moje short, co jsem včera vydávala dvě, na komentáře odepíšu tam některým a pak pomaličku začnu teda uklízet. Málem bych zapomněla. Já se každý ráno starám o želvičku Nelinky, protože Nelinka je vlastně tenhle ten týden u tatínka, takže je to celý na mě ráno jí to zapnout, trošičku jí to tady poklidit, dát jí to do pucu, dát jí nový jídlo, mám tady pro ní takhle špenátek. Teď tam má momentálně fakt jakoby hodně velký bordel, takže to budu muset celý jakoby uklidit, pozbírat hovínka, dát jí novou čerstvou vodu a pořádně to tam navlhčit a tak. Není to žádná věda se starat o želvičku, hele, spokojená. Akorát občas jsem tam spadne na krunýř, takže ji musím otočit, aby mi nechcípla, to by mi Nelinka nikdy neodpustila. Tak želvička to má připravené, má tam špenátek, čerstvou vodičku, trošičku jsem jí to tady pročistila, navlhčila a jdeme. Co mě docela udivuje, je, že když jsem hledala
dala mističku na vodu pro želvu ve Zvermexu, tak mi bylo řečeno, že želvy pít nepotřebují, že nabírají vlastně vlhkost ze spoda, z té měkký tkáně toho krunýře. A přišlo mi to, jakoby, já vím, od chovatele to vím, že prostě to nabírá vlhkost prostě ze spoda, ale jako mi to přijde trošičku divný, protože každý zvíře by mělo mít přece přístup k vodě. V přírodě prostě to tak všude je a úplně nevidím důvod, proč jim to odepírat. A občas jí tam vidím, že ona se tam v tom i vycáká a vykoupe, jako. Nevím, přijde mi to taky divný. A naštěstí naše želvička je s náma spokojená. Já jsem se toho bála, toho chovu. Naštěstí je to fakt jakoby jednoduchý, pokud dodržujete ty postupy, které máte. Já jí mám přímo od chovatele. To je želvička zelenavá a tenhle se normálně žije jako v Chorvatsku, v Bulharsku a v těch teplejších jižnějších částech Evropy, takže si myslím, že na naše podmínky je úplně, úplně krásně zvyklá. Můžeme jí dávat i potom na zahradu, ona se potom i sama může zazimovat, což já úplně nechci nechávat zazimovávat, protože mi chovatel právě říkal ty rizika a je lepší, pokud nejsem úplně jakoby odborník na to, tak je prej lepší nenechávat zazimovávat, že akorát jenom utlumovat čas, nedávat tolik jíst nebo dávat víc jíst, aby měla tukový zásoby. A tam jsou různý pravidla na to, ale není to tak těžký, takže horší je mít psa a chodit ho venčit, si myslím teda. Já vám musím ukázat tady tu nádheru, co tady máme u baráčku, panebože, to je tak krásný. Ten snížek a všechno, panebože, to je tak cute a já to mám takhle hezky, když sedím na gaučíku. Malej tady už začíná líst. Yeah! Mě z těch pohádek za chvilku hrábne. Maličkej se takhle hezky vozí na autíčku rád. A já jen, abyste věděli, co má manžel doma. Já když řeknu, že si jdu odpočinout a vypít si v klidu kafe, tak to není pravda. Mezi tím, co jsem si ho zalila, tak jsem vlastně povlíkla všechny možný postele, který tady máme, a všechno jdu dát vyprat. Je to takhle v procesu, pračka jede, prádlo je ještě tady. Já jsem prostě magor v tomhle tom. Takže místo toho, abych odpočívala, tak makám. A teď jsem si to uvědomila. Já jsem se ještě ani nenapila toho kafe. Je 10 hodin, pračka, sušička, myčka, všechno jede, všechno je povlečený, všechno mám utřený prach, jediný, co jsem nestihla, je vysát a vytřít, protože jsem dala maličkýmu mlíčko a automaticky hned usnul, takže teďka si dám asi fakt chill, pustím si seriál. Já fakt miluju, hned vám ukážu. Zlatá labuť, dámy a pánové, miluju. Takže jdu zkouknout další díl, jenom co mě mrzí je, že prostě nemůžu vysát, protože bych malýho zbudila. A další věc, která mě mrzí, že venku je strašně krásně. Ono stále nepřestalo sněžit a je tam fakt nádherně a hrozně mi mrzí, že nemůžu si ty radovánky užít s Tomíkem, kdybych ho nejradši oblíkla do kombinézy a byla bych s ním na saních. Protože my tady máme takovej menší kopeček, tak bych ho z toho chtěla jakoby dávat dolů. No bohužel je nemocnej. Takže máme smůlu. Tím, že je Nelinka vlastně u tatínka, tak nemusím pro ní do školy, takže si dám opravdu fakt chill, tu hoďku dvě, co bude spát. Uvidíme, když je nemocný, spinká většinou chvíli, tak protože nemůže dejchat, tak uvidíme. Pak bych vlastně se, teď bych se mohla nasnídat, já jsem ještě nejedla. Stále se dívám, ale nechci nic říkat, ale chtělo by to asi nový papuče. Ale tyhle jsou fakt moje nejoblíbenější a nechci se jich zbavit, ale už z nich se sype takovej bordel, takže se s nima nechci rozloučit. Miláček se nám zbudil, akorát je teda fakt hodně nemocnej. Spinkal skoro 3 hodinky. No kde tam je, tam Tomík? Spinkal skoro 3 hodinky a já mezi tím, ahoj, je tam Tomík. Já mezi tím umyla okna všechna. Ano, umyla jsem všechna okna, trošičku jsem si odpočinula. Má ty červený tvářičky, podle mě má i zvýšenou teplotu, takže mu jdu dát Nurofen, aby se trošičku odfrknul. A dáme obídek, zlato. Ano, dáme obídek. A konečně můžu jít vysát. Jinak ještě když spinkala, jak jsem dělala celou koupelnu, jsem uklidila. No, dneska má maminka uklízecí den. Ty jdeš taky uklízet s maminkou. Jaká matka, taková Katka. Tomísku, ty jdeš taky uklízet. Ano. Yeah. Má takové autíčko, na kterém se rád vozí. Viď, děláš brum brum tady po celém baráčku. Ne, to se nedá, viď, do pusy, to je Ne, to se taky naučil nově. Ne, udělej ne. Ne, kamera, viď. Kamera je to.
No všem to řekni. Já momentálně vysáto, vytřeno, napsala jsem si scénář jeden na jedno video a tohle z toho je jako fakt jeden z těch volných dnů, který mám jeden za 10 dnů třeba a místo toho, abych fakt odpočívala, tak uklízím. Každopádně teďka si jdu s malečkem hrát, trošičku se mu jdu pověnovat a každou chvíli by pak měl přijet tatínek. Protože jsem si chtěla s malečkem co nejvíc hrát, tak jsem si řekla, že nebudu vařit a objednala jsem si tady jednaček jako dezert, ale tady mám file s bramborovým salátem, takže se jdu dát. Podívej se, kdo přišel. Je tam táta. Táta. Ten se na tebe tak těšil. Vyjď, pupíčku. Yeah. Zrovna se připravuju na jednu scénku, nebo na více scének, ne, budu točit jedno video, jedno reklamní reelsko na Instagram a je to docela, ne, to je na TikTok. A je to docela zajímavá spolupráce, protože je to edukativní, jak třídit elektrospotřebiče, což za mě je hodně fajn vědět, protože ani já jsem spoustu věcí nevěděla, pokud jsem se nepřečetla vlastně ten brief, který to tam udává. Takže je to fajn, že to můžu předat jako edukativně i já dál, jak se má třídit, že tam nepatří třeba baterky a tak. Tak co, jdem natáčet? Jasný, jdeme. Momentálně jsme v procesu natáčení toho TikToku a čekám, až se mi nahraje jedna hra, jenomže vzhledem k tomu, že máme pomalý internet, tak je to celkem obtížné. Je tam děda? Je. No pojď děda vy. Tak hlídání máme zařízený. A my pojedeme pápa. Jdeme nakoupit, jdeme pápa. No. Ne, jdeme pápa. Kdo tam je? Kdo tam je? Je tam Tommy. Je tam mama. Mama a Tommy. Tommy, pojď sem. Tommy, nabíješ? Honem. Tak teďka jsem měla málem infarkt, jako jak vidíte, tak je úplně ranec nasněženo a oni to ještě ani neposypali, takže mě ujela prdel, myslím auta, plus mi vlastně ujíždí furt kola, takže když stojím na červenou, tak to jede dál, i když prostě jedu 14, maximálně 20 km v hodině, takže mám docela z toho strach. Teď jdeme nakoupit, protože potřebuji nějaký ovoce nemám a potřebujem v této zimě samozřejmě vitamíny, že jo, a mandarinky v tomhle období jsou nejlepší, takže jdu si pro mandarinky, plus mi došly nějaký prací prostředky a čistící prostředky, takže jdeme i tohle z toho koupit, tak pojďte se mnou. A kam jdem nakoupit? Hele, já bych chtěla asi Kaufland, protože v našem Kauflandu jsou nejlepší ty ovoce a zelenina. Ale v Tesku jsou největší slevy. Hej, to nechápu. Hej, v Kauflandě je třeba Kalgonec stojí 159 bez slevy a v Albertu stojí třeba 300. Fakt jo. Nechápu. Jakoby proč to tak je? A nebo proč v Kauflandu je něco dražší, než je třeba v Tesku levnější? Jako z těch pracích prostředků a tak. Lásku, sem to půjde snadno, no, z toho košíku potom. Když to takhle zaparkuješ. Nestěžuj si, já budu ráda, když vyjedu, jako podívej se, co je na zemi, jo. Nic? Takže já jsem právě zatřebovala spánu. Co to je? To no. Nic není. No nic není. To je trošku sněhu, ale neklouže to. Já nebudu potom couvat, abych nabourala. Ale mám chuť na něco. Něco si koupíme, ne? Dobrý hodně. Mňamy, pomerančová, mandarinková sezóna. Právě jsme se vrátili z obchodu a děda teď akorát odešel, že malej mu usnul, takže malej spinka a já udělám taky menší hol, co jsem vlastně koupila. Koupila jsem kapesníky, protože teďka všichni smrkáme, že jo. Tohle to bylo teďka v akci, měli to za nějakých, nevím, teďka fakt to bylo hodně levný. To bylo v takových těch regálech, kde nejsou jenom dětský věci, ale je tam toho strašně moc v Albertu, kde to bylo fakt jakoby za nic. Tím, že bydlíme v baráku, tak jsem si dovolila už koupit tady ten velký mídlo. Protože budu doplňovat do kuchyně, nebudu teďka křičet, abych malýho nezbudila, do kuchyně, do koupelny mídlo, ale i do kuchyně. Potom sem mi docházejí tady ty balící papíry. Miluju, když jsou jakoby už natrhaný, tady je 16 kusů, pak alobalmy. Vlastně došel, miluju tyhle ty perličky na praní, takže jsem si vzala
tyhle ty dvě věci. Do záchodu další náplně. Pokud mi to malý zase nesežere, tak budu ráda. Plus vlastně tady dlen. Já miluji, když ten záchod voní a je furt čistý. Dneska, jak jsem vytírala, tak už mi došly, došel ten prostředek čistič dezinfekční beru, protože malý líže podlahu stále. Pak co miluju, jsou tyhle ty od Sava na kuchyň i do koupelny. Proč to miluju? Protože ani ta kuchyň tolik ne, ale ta koupelna, tak ono to fakt jakoby dá pryč ten vodní kámen. Já si to nemůžu vynachválit, to jenom nastříkám, nechám to působit třeba minutu, dvě a prostě to sejmu houbičkou a je to úplně pryč a teď manžel nemá klíče, takže mu to otevřít. Pak mi došla sůl do myčky, tohle to bylo v akci, takže skvělý, mám ráda, když jsou značkový věci v akci, že nemusím kupovat takový ty levnější jakoby neznačky. Protože malej už nemá alergii na kravskou bílkovinu, zjistili jsme to tím, že vlastně jsme mu zkusili dát lipánka a už je to v pohodě, takže my jsme doteď měli vlastně mlíčko na předpis od paní doktorky, kdy nám vlastně předepsala na měsíc maximálně 5 tady těch pixliček. Jedna je 450 gramová a vydrželo nám to ten měsíc, protože jsem vlastně do toho ještě i kojila, že jo. Ale teďka už mu to dochází, tak a už nemůžeme dostat na předpis dál po jednom roce, protože už jí nemá tu alergii, tak jsem vzala to, co jsem dávala Nelince vlastně, a to je Nutrilon pro Futura. Tak doufám, že to přijme stejně dobře jako Nelinka. Lžičky, pořád se mi ztrácejí. Když někam jdu, dávám si to do baťušku, všude možně do aut a tak, když prostě někam jedu, protože já nejsem skoro vůbec doma a často někam jezdím a furt jsem někde a ty lžičky se mi prostě ztrácejí. Takže další do zásoby, to jsem koupila v DMku, to stojí nějakých 36 korun, za mě fajn cena. Teďka mají krásný vánoční donutky, tak jsem Nelince koupila vlastně takhle se stromečkem donutek, to dám do mrazáku, protože jsem si koupila americkou lednici, kterou jsem vždycky chtěla. A jak je tím, že jak je veliká, tak vlastně už se tam vejde strašně moc věcí. Takže to tam rovnou jdu frknout. Tadá. Tady připravuje dřevo, protože budeme muset asi znovu založit ohýnek. A jinak veškeré dřevo sušíme nahoře, protože máme akumulační krb, který vlastně udržuje takhle teplo a sál a z toho takový to zdravý teplo. Říkám to správně, lásko? Naše a ne vzduch. Láska. No. Srdce domova. Teďka jsme dojedli akorát steak, udělal miláček, já jsem dojedla teda. Manžel ještě nedojet, ten přikládá do krbíku. Ok, já to takhle hra, jak koukám. Jsme koupili nočníček, tím, že jsem doufala, že bude třeba jako už se naučí čůrat, tak jsem ho na to posadila. A místo toho on se úplně vzepřel, udělal most, že tam prostě sedět nechce. No a hned pár sekund na to počural tady vedlejší zem a trošičku moje kalhoty. Viď? A to je řeč. No jo. Tak mě už se reklamní videjko na TikTok exportovalo, jdu to poslat mý manažerce, aby to poslala klientovi a už jenom vlastně se půjdu vykoupat, vykoupu malýho, dáme mu kašičku a půjdeme dneska spát, myslím si, že toho bylo hodně a zítra nás čeká taky hodně dlouhej, těžký den, protože zítra jsou první otevření vánočních trhů, takže jsem moc na to těším a musíme malýmu koupit autosedačku, tak jsem na to taky zvědavá. Tak jo, vidíme se zase zítra, nezapomeňte dát odběr a like, hlavně odběr, aby vám všechny tyhle ty vlogy neutíkaly a zobrazovaly se vám jako první odběry. Ahoj Tomi! Budeme pápa, řekni pápa!